I v Bučovicích se slavil Den matek. Nejprve 11. května oslavili maminky děti z mateřské školy na Součkově ulici Besídkou návštěva v zoologické zahradě. Pomyslným vláčkem putujícím v zoo představili zvířata žijící v zahradě. Ke slovu se dostalo sluně, opičky, tygříci, krokodýly a medvídci. Program sestaveným z básniček a písniček potěšili nejen maminky, ale i další příbuzné.